My jsme se prostě teleportovali v O2 aréně. Au, ty krundo. Šuplamanda. Koukám, jak nějaký debil na to, tak já jdu, jo? Ten... Tak teď se vypadá největší zhůle. Já přeji. Takže ohožně jste u dnešního videa a dnešní video bude Storytime s Áňou. S Áňou Storytime, Storytime s Áňou. Znova. Takže už mě tady tému dnešního videa a dnešní video bude Storytime a jsem tady společně s Áňou. Takže jak už jsem tam říkal, tak ten Storytime se odehrává 28.2019 v O2 aréně, prostě v Praze. A asi začneme rovnou od začátku toho dne. Takže první ten den byl teda docela nabitý, vlastně já jsem měl ještě ráno soustřední se střídencem, který jsem ukončil někdy před obědem. A potom jsem byl asi 3 hodiny doma a šel jsem potom na ten koncert, nebo šel jsem na nádraží, aby jsem tam vyzvednul Áňu. Takže potom se teda setkali s Áňou a jeli jsme asi hodinu do Prahy, kdy jsme stoupili na Vysočanech. A potom jsme šli vlastně od Lidlu ještě s jednou kamarádkou do té O2 arény. Ještě my jsme se stavili vlastně v Harvey po cestě, ale ta cesta, šli jsme takhle po chodníku a prostě najednou slyšíme nějaký hrozně auto rychlý projíždět, tak se otočíme a prostě to bylo Daisy Lee růžový auto. Teďka tady jdeme, aby se tady prodala Daisy Lee. Takže jsme potkali prostě Daisy Lee. Takže potom jsme už teda šli jako od té Harvey vlastně k té O2 aréně, k tomu takovému tomu stupu, jak je tam takový to koleso. A potkali jsme tam Ondyho Mikulu. Přesně tak, jak se ho představujete, takže vypadal tak přesně vypadal. To jsem řekl, nevím, proč jsem to řekl, každopádně chtěl jsem říct, vypadal přesně tak, jak se ho představujete. No a potom jsme tam viděli, že tam vlastně je merch, jakože řada na merch. A my jsme ještě s tou kamarádkou chtěli merch a Áňa měla tak jednu korunu, neučitě, že se ho nemohla koupit, takže jsme tam šli si koupit ten merch. Koupili jsme si takovou tu, já vám tady dám teďka ten Instagram přítel, jak jsem o tom udělal. Koupili jsme si tam takovou miknu z toho merče, ještě s tou kámoškou a potom jsme šli za Áňu, ale to nebylo tak jednoduchý. Jo, ještě k tomu ten merč byl úplně poslední dva kousky, a ještě to byla naše velikost, Mka jsme si vzali. A bylo to poslední dva kousky té mikny, protože byla asi nejhezčí. Tak jsme si je potom vzali, takže jsme to prostě jakoby vyprodali, což bylo hustý, že to na nás přesně takhle vyšlo. A potom jsme šli za Áňu, jenže tam bylo už hrozně moc lidí a vlastně ty vstupy byly takhle, ale my jsme ten merč kupovali někde tady, takže jsme se potom museli dostat k Áně, ale to nešlo, takže jsme tam procházeli všema těma odpadkama a stanama a dekama, co tam nechali, ty, co tam přespávali a bylo tam fakt milion lidí a potom jsme byli u takových eskalátorů a Áňa tam prostě nebyla, protože Áňa má 153 cm, takže byla fakt nízko a neviděli jsme jí, takže jsme si volali, to vlastně nefungovalo ani nějak. Přes FaceTime jsme se volali. Přes FaceTime, ale vůbec to nešlo nějak. Ale naštěstí Áňa měla vlastně červenou bundu, takže jsme se potom našli asi po 15 minutách a šli jsme těma odpadkama vlastně do toho vstupujícího. Jenže tam bylo něco ve stylu na stránkách, to bylo nebo na tom lístku. Prostě, že se tam nesmí do 15 a nám v tu dobu bylo třeba 14,5, takže jsme tam jakoby nemohli jít, ale ono potom někde zase autu dalo, že vlastně na ten bílý koncert bude výjimka, že tam bude moc vlastně i dřív. Jo, takže jsme tam šli, ale by se viděli, se nás tam pustí. No a Áňa potom teda šel vlastně tam, kde se prolévají ty tašky a kde vlastně vám vezmou ten lístek a nějak ho tam od fajfkou, jakože jste tam prošli. A ten pán, jakože on byl docela zlej a říkal. Byl hrozně nepříjemný. Jo, a byl jakože, je vám 15 a ty jsi řekla, že jsi řekla, že ne, že jo? No. A potom Áňa nějak řekla, že ty rodiče jsou vevnitř, takže jí tam pustili. Ale já jsem myslel, že ti nepustí, protože on tady byl zlej, ale potom tě tam pustili. Jako víte, že Áňa prošla a my tam zaru zůstali. Potom jsem šel já, ale on vlastně se dělal na to stejný, ale já jsem nevěděl, co Áňa řekla. Domluvený totiž řekneme, protože tam někde jsou. Takže já jsem řekl, že jsou za náma ty rodiče, ale já jsem oni, říkal, že jsou vevnitř. Oni věděli, že jsou spolu, takže to bylo prostě jako, ale on to jako asi nějak neřešil potom, takže tam potom přišla tam ještě další kamarádka a šli jsme tam potom jsme zjistili ještě, že merch se prodává vevnitř, nebyla tam skoro žádná fronta, takže jsme nemuseli čekat na merch, protože jsme tam čekali asi půl hodiny předtím. No a potom jsme teda už vlastně šli tam si sednout, tam byla nějaká ta kanka Jay Gray se mi se jmenovala. A bylo to celý zpoždění, bylo asi o hodinu to možná bylo zpoždění, prostě byli tam přišla třeba ve 22:10, nebo to bylo zpoždění od 8, že tam vyrazit na 10. No ne, myslím, že to bylo zpoždění, takže tam byla ta předskokanka. Zatím teda byla jenom první předskokanka, tři nějaká Jay Gray a venku je furt miliarda lidí, takže byli by měla zažít ve 22:10, tak snad to takhle vyjde. Ale ještě než to začalo, tak jsme se rozhodli teda, že půjdeme vlastně ještě si třeba propití a že se ještě setkáme nějakýma Áni kamarádkama nebo kamarádama. No a ještě tam vlastně se rozdělili takový ty srdíčka, nějaká ta fanpage na tu Billy je udělala, aby vlastně všichni na to I love you písničku, to I love you, že jo, aby měli všichni srdíčka. Takže jsme se pro ně šli, ještě jsme šli vlastně pro pití, pro jídlo a teďka to tady vlastně bude Áně natáčet, tam jste to líp viděli. Takže my jsme byli teda tady 116, jako by jsme měli sezení, byli jsme 116 a když jsme tam přišli, jsme
jsme nevěděli, jestli tam sedíme správně, protože bylo něco jako severní a jižní nějaká strana, takže my jsme nevěděli, jestli jsme tady, nebo tady, když to je bylo, tady je vlastně 116, ale my jsme mysleli, že ty 116 i tady, protože že to by jako severní, jižní nebo jižní a severní, nevěděli jsme. Potom jsme teda šli takhle tudy, nebo vlastně tady se ještě sedí, takže jsme šli prostě někde tudyma a tady jsme si koupili vodu za 50 korun, tady jsme potom viděli ten merch. Bylo tady. Ale tady ještě sedí. No ale to je úplně nahoře. Jo, aha, to je jedno. Takže tady jsme si vlastně koupili nějakou tu vodu za 50 korun, potom jsme tady prošli takovou tou hlavní místností, kde tady byl vlastně ten merch. A potom jsme šli sem, tady jsme si sedli s tou vodou, byla tam nedopitá kola, to si pamatuju. Mm-hmm. No, potom jsme byli tady. No a teďka to přichází ta hlavní věc toho story timeu. Tady byly nějaký Ani kámošky, nebo oni byli tady, takže jsme se tady setkali. A setkali jsme se tady. A bylo to, fuj, já už se to úplně bojím. My jsme se tady setkali a oni nám řekli, že sedíme vlastně špatně, protože že prostě to 16 je i tady a že jsme byli na špatné straně, že jsme byli na té severní nebo na té jižní, prostě na té druhé než jsme měli být. Takže potom jsme teda už šli normálně si sednout, a protože jsme teda mysleli, že jsme na špatné straně, tak jsme říkali, jo, dobrý, takže budeme teďka tady na té správné straně. Tak jsme tady šli. A první věc, tady stál ten stejný pán, co stál tady nebo tady, teďka nevím, prostě tady nebo tady, teda tady nebo tady. A byl to ten stejný dědula prostě, jo? Úplně stejný oblečený, prostě jsme si říkali, WTF, proč je zase stejný? A tak jsme potom šli. A takhle jsme šli, no a my jsme vyšli a byli jsme tady. Prostě jsme obešli to takhle, vyšli jsme tudy, ale byli jsme tady. Bylo to extrémně divný, ale nám to vůbec nedocházelo. My jsme si potom šli vlastně tady někde jakoby sednout, kde jsme měli to sezení a byli tam úplně ty stejný lidi, stejný flašky na zemi, prostě to bylo stejný, ale v tu dobu jsme si uvědomili, že my nejsme tady, ale že jsme prostě tady. Takže my jsme šli prostě tudy, ale prostě jsme se objevili potom tady. Já to nechápu, protože mě to přišlo, my jsme si to potom neuvědomili, byli jsme na tom koncertě dál, jeli jsme domů, to bylo třeba, já nevím, třeba za týden jsme někde byli a prostě nám to došlo, že to je úplně postižený. Takže prostě my jsme tudy šli, vyšli jsme, nebo tady jsme nějak procházeli a tady v tom bodě jsme se teleportovali sem. My nemáme logický vysvětlení, jak se to mohlo stát, protože víme přesně, kudy jsme šli, víme, že jsme se 100% nevraceli, protože víme, že tady prostě byla ta voda. A že jsme šli jenom tady jednou přes ten hlavní vchod. Jo, a nešli jsme tudy dvakrát, to je prostě, je to blbost, úplná blbost. Takže my jsme byli zmatený z toho, jestli jsme na severní nebo na jižním tomu křídle. Takže vlastně jsme potom mysleli prostě, že musíme jít sem, aby jsme vlastně seděli správně, jsme tady byli špatně. Ale my jsme prostě tudy procházeli a tady v tom momentě jsme najednou byli tady. Tady jsme vyšli a seděli jsme prostě na tom našem místě. Ale my to prostě absolutně nechápeme. My jsme prostě byli. Nechápeme, jak jsme, že jsme se vrátili, my jsme se nemohli vrátit. My jsme věděli, že furt jdeme tím stejným okruhem, aby jsme je tam potom na konci potkali. Víme, že jsme se 100% nevraceli, protože jsme prošli vlastně takovou tu hlavní halu s tím merchem jenom jako jednou, takový tak jsme schody nahoru ještě. To prostě prošli jenom jednou. A potom jsme vyšli a prostě jsme byli zase napravo. Takže v podstatě, když se takhle vezmete, tak my jsme jakoby, když se koukáte vlastně od pódia, jo, tak my jsme seděli vlastně nalevo vzadu a potom jsme prošli, aby jsme vyšli napravo, ale my jsme znova byli nalevo. Nechápu žádný vysvětlení. Pokud máte nějaký vysvětlení, tak to napište do komentářů, ale prostě. Takže to je naše story o tom, jak jsme se teleportovali v O2 aréně. Jako my jsme nad tím přemýšleli už třeba 100krát, vždycky se tomu už jako snějem, jo, ale my to vůbec nechápeme, prostě my prostě víme, že jsme šli tím stejným směrem. Furt jsme šli doprava od pódia jakoby. Prošli jsme jenom jednou kolem vody, jenom jednou kolem hlavní kolem hlavního toho prostoru a kolem toho merče a jenom jednou kolem takového toho sezení, kde byla ta voda. My jsme se prostě absolutně nevrátili. Prostě jsme se nevrátili. A prostě potom jsme se s nima setkali. Prošli jsme to, říkali jsme si, to je divný člověk, a potom jsme si řekli, že třeba jenom přešel nebo že třeba je podobný. Vyšli jsme. A on nám řekl, že jsme u 116. A byli jsme u 116. To je hrozně divný. Takže jo, to je úplně všechno pro tyto video, doufám, že se vám líbilo, pokud můžete mu dát like, můžete dát do komentářů, co si o tom myslíte, anebo pokud vás napadá, jak to mohlo stát, tak nám to napište, protože nás to fakt zajímá. Takže tak, pokud mě nemáte ještě odběr, tak na co čekáte, dejte ho tam a nezapomeňte kliknout na zvoneček, aby vám žádné video nikdy neuneklo, ano. A jo, uvidíme se na příštího videa a zatím čus.